A makej, makej, makej. Kona. Hm. Dělej, stahuj. Dobře, a makej, makej. Uj. Kona. Šikovné. Obráceně. Dobrý. A záda, budeš tam házet záda. Dělej. Záda! Ačka! To je hnusná. Pak, výtunel. Hore, zpět, zpět, zpět tady! Dys. Pojď, hore, zpátky, pojď zpátky, tady, tady. Stůj. Pojď, pěně. Dona. Zasýpadal, spadl pomasek. Hej, zabiju. Hej, zabiju, ty vado. Lenko.